svojice spraviti uvolne sa nehoria, sa pravi trilečio. No, sa prvnici to tak nejaký vrtko vždycky nora sa nečo. A třetí pár vám dáme zdarma. Akce platí do 17.2.2013. Deichmann. Každý hledá vlastní cestu. Do přírody nebo k městu? Za prací či pro zábavu? Jak tvá zlatá rybka plavu? První přání bez úroku. Druhé přání sleva roku. Třetí auto jedinečné, co vám bude sloužit věčně. Ale já vždycky ty olympiády a nebudu vždycky, teď myslím si, že to se blíže, jestli někomu.